bakaláři jsem si říkala, že už je nutná docela nějaká zahraniční zkušenost. My jsme si tak říkali, že by bylo fajn někam vyjet. Napsali jsme do Čekasu. Podepsali smlouvy během týdne. No a teď jsme tady. Příletu jsme se potkali s Donato Finchley Road. Tam jsme se právě potkali s tou pozitivní Gábinou. Pro mě už měla přichystané životopisy, takže jsme je spolu prošli a hned na druhý, třetí den už jsem měl vlastně domluvené pohovory. Nás Gabča vlastně poslala do konkrétního job centra. Vyplnili jsme nějaký základní formulář, proč jsme přijeli, jak dlouho tady budeme. O týden později pozvali na takzvaný trial. No a vlastně jsem uspěl a hned na druhý den jsem šel vlastně do práce. Pracuji v Hyde Parku, Serpentine Baru. Jsem na pozici, že jsem za kasou, nebo dělám kávy, prostě jako všechno, co je potřeba. Tady mě poslali vlastně do Lincoln's Field, kousíček od Trafalgaru. A tady to je menší a zase jako tady děláme, jako, že si více potrpíme na kávy a vlastně jak to všechno vypadá, chodí tady jako trošku na oblu lidé. A jinak jako plat je to fakt slušný, jako nadřeš se tady, ale tak jestli tady přijdeš za prací, tak co jiného bych čekal. Už mám něco našetřeno, tak doufám, že se to bude koupit, no. Uvidím. Prostě to prostředí. Líbí se mi chování Britů. Jsou docela jako konzervy, bych řekl, ale jako líbí se mi, jako mají fakt dobrý styl. Tady v Londýně si je každý roven a nejen jakoby na té kulturní rovině, ale i vysoký manažer si dokáže popovídat s člověkem, který dělá na nižších pozicích a podobně. Já si v angličtině jako moc nevěřím, ale zatím to jde. Některé výrazy, co tady používali Britové, jakože na záchody nějaký výraz měli jenom na pivo, tak jsem si říkal, jako vždycky jsem musel asi třikrát se zeptat, jako, cože, excuse me, ale jinak jako v pohodě. Si myslím, že všichni mají takovou tu běžnou angličtinu, takže se s nima dorozumět dá. Je tady všechno, jako tady, toto je město, které žije 24 hodin. Ten Londýn je úplně úžasný a je tady spousta věcí, co se dá dělat. Běží non-stop, no. Město mě uchvátilo, líbí se mi tady hrozně architektura, jak tady skloubili tu starou architekturu s tou moderní. Chtěl bych prozkoumat všechny muzea, jako Národní galerii a British Museum a takové věci. Kolem Brighton a Hastings jsou krásné města kolem toho pobřeží, tam bychom se chtěli vydat, jestli bude čas. Otevřelo mi to oči, že je fajn prozkoumovat svět. Já určitě mám v plánu jako cestovat dál. Sice jsem student, ale tak to ničemu nebrání, že jo.